No, tak my jsme museli, vzali jsme asi 10 nebo 15 milionů dolarů v ceně, teda obrazy, a prodali jsme to v Petrohradě a v Berlíně, že, aby jsme měli, aby vydrželi tu bídu, která na nich jde. Že. Ten druhý, jeho náměstek, jezdil do práce helikoptérou, tak tu helikoptéru musel prodat a teď už jezdí jenom Cadillacem. Takže jsou skutečně... Samozřejmě tady je to zajímavá věc, že ta Amerika má, jak jsem už vzpomínal, taky řadu problémů, ale hlavní problém je jejich dvojnásobný deficit bilance, jak vnitřní, tak zahraniční. Takže ta, v podstatě tu válku v Iráku a válku v Afghánistánu financovala Čína. Tím, že Američani dají ty bondy, to je ten problém, jak byl tuhle, neboli dluhopisy vládní, oni tomu říkají treasury bond, nebo bondy, dluhopisy ministerstva financí. A ty musí někdo přijít, obvykle přijdou Číňani a někdy Japonci, že jo, ty to koupí, a tím dochází určité recyklaci těch dolarů. Číňani udělají textil a za 120 miliard dolarů ho dodají Američanům. Teď Číňani dostanou těch 120 miliard, na co uděláte se 120 miliardama? Nemůžete si to dát do punčochy, tak je jednodušší teda si koupit ty americké bondy, ty dluhopisy, že jo? Navíc je to kolem 4 až 4,5% třeba, nebo kolíše to různě nahoru, dolů. Jinde by jim dali za to daleko min a tím pádem de facto ty peníze, které se dočiní zase do zpátky do Spojených států, je kolem těch dolarů. A teď je zajímavý ten Lawrence H. Summers, že on nazval, že v podstatě v současné době je tak, jak dříve ten Sovětský svaz s tou Amerikou měli a teda s tím Západem, to, čemu říkali MAD, Mutually Assured Destruction, neboli vzájemně zaručené zničení, protože jak Sovětský svaz měl 25 tisíc jaderných hlavic, Američané taky asi tolik, takže to by stačilo na trojnásobné a čtyřnásobné zabití všeho živého na země kouli. To by vymyslel Pentagon v době, když tam byl ještě Kennedy, vymysleli pojem overkill, jako přezabití. No, prostě, že nestačí to jednou zabít tu země kouli, musí mít overkill, tak vybrat víc těch, vyrobit víc těch zbraní. Takže teď něco podobného, jak se vzájemně drželi bych v šachu těma jadernýma zbraněma, tak současně se drží Čína a Spojené státy v šachu právě penězma. Pač Čína má, říkají, 1,4 biliona, někdo říká už 2 biliony dolarů rezervy, z toho ale 70% jsou dolary a ty dluhopisy. Takže kdyby to Čína hodila na trh a začala s tím obchodovat, tak dolar spadne na nulu. Francouzi to spočítali, to se v nějaký bance objevil, mají nějaký model, že prostě nafta by vylítla na 300 dolarů a dolar by spadl, nevím už na co, na jakou, jenže
Oni když těch 1,4 biliona mají 70% dolary, tak by si de facto uřízli tu nohu. Američané tomu říkají shot in the foot, že by se sami střelili do nohy. Přišli by o ty své rezervy. Takhle o velké rezervy, o polovinu svých rezerv, teď přišlo Rusko, pač měli své problémy, to ještě o tom budu mluvit, no a museli ty své rezervy teďko dát, aby zachránili rubl, aby rubl úplně nespadl. Neboli právě ten Summers přišel teda s tou myšlenkou, nebo zavedl ten pojem rovnováha finančního teroru. Jako oni se nemůžou nic udělat. No ale a teď prostě, prostě myslím, že to léčení ty krize bude dosti složitý. A zrovna tenhle Lawrence Summers, hádejte, kde je teď? Číně? On je předsedou poradního sboru Obamy. Předsedou ekonomů, neboli tý chlapi, který prostě tohleto víceméně způsobili, radí tomu Obamu. Takže nic, no, ale Marx jednou prostě, když si dělal poznámky, tak na kraji toho listu napsal, k pravdě přísluší nejenom výsledek, ale i cesta k němu. Tak já bych teď ještě řeknu pár slov ještě o Francouzích. Já mám rád Francouze, sleduji to, až celkem mluvím francouzsky, takže to jsou dva profesory, levičáci, Dumenil a Lévy, který to tež, co jsem popsal, francouzsky takhle popsali, že neoliberalismus je výrazem znovu potvrzení moci důchodů a dědictví části dominantní třídy. U nás by to nemohli říct, až víte, náš parlament zakázal pojem třída. Takže by vlastně mohl se dostat do potíží a do vězení. A že nadřazené a fiktivní frakce vlastníků, akcionářů a věřitelů většinou oddělené od přímého řízení podniku. To je to, co jsem řekl. Prostě ty babičky, které vlastní ty akcie, ani neví, kde to mají a co to mají. Pak oni dostávají pravidelně dividendy z akcí a o to jde. Přitom je zajímavé, když si přečtete Perout Ferdinanda, který byl dlouho hlasatelem svobodné Evropy za studené války, v roce 26 kritizoval právě tehdy československou kapitalistickou třídu, že oni neví, kde vlastně ani tu fabriku mají a co vyrábí. V tomhle směru je potřeba říct taky, že Baťa měl několik fantastických věcí. Ten Baťa, to je, za toho se nemusíme nikdy stydět. Co on udělal? U Bati nikdo nesmí být ředitelem, kdo sám vlastnoručně neudělá boty. A totéž, když se podíváte na Henryho Forda, že? To byl taky kapitalista každým coulem, ale on říkal, já potřebuju udělat jednu věc, aby si mi dělníci to auto, které vyrábí, mohli koupit. No a on zařídil, že ten Model T stál tehdy, jestli se dobře pamatuju, $700 a dělník u něho dostával měsíčně $290. Takže prakticky za trojměsíční výdělek si to mohl koupit. A za